Dnes věnujeme pár minut sportu a to sportu neobyčejnému, je to orientační běh. A když slyšíme běh, člověk si řekl, že stačí být rychlý a že to všechno vlastně vede k tomu, k té úspěšnosti. Tady v tom případě není úplně pravda. Já tu mám trenérku, vedoucí oddílu orientačního běhu v Roudnici nad Labem. Dobrý den, jak je to vlastně s tím běháním v orientačním běhu? Je to to zásadní, co by měl ten závodník umět? Orientační běh má název běh, teda slovo běh v názvu, ale není to jenom o běhu, je to o spojení hlavy a nohou. Člověk nestačí k tomu jenom rychlé nohy, je potřeba uvažovat, kterým směrem se vydat, která cesta bude nejlepší, nejlíp schůdná, a musí se u toho přemýšlet. Není to taková jednorázová záležitost jako jiné sporty, kde je člověk zaměřený jenom na ten výkon. Je potřeba to všechno zkombinovat, výkon a dobrou mysl, soustředit se na to. Na druhou stranu nepotřebujeme stadion, to je asi zásadní informace, takže orientační běh se dá provozovat téměř kdekoliv. Dá se podovozovat téměř kdekoliv, snažíme se ten orientační běh propagovat po městech, po parcích, po lesích, po různých jiných lokalitách, a základem je ale mapa. Bez mapy orientační běh nelze. V podstatě v mapě je zanesena trať, jestli tomu rozumím dobře, a závodník se vydává na trať a musí si ji tak trošku najít sám. Ano, mapy jsou podrobné, v mapě najdete lavičky, lampy, stromy, výrazné vývraty, kořeny, někdy i mraveniště, různé cesty, ale nemáte tam nic víc, máte tam jenom označené své kontroly, které v tomhle se musíte najít. A to už je o tom, abyste v té mapě se vyznali, abyste poznali, jestli máte jít hustým lesem, vysokým lesem, do kopce, z kopce. Takže pomocné indicie tam jsou, ale samozřejmě je to o schopnosti toho závodníka se zorientovat. Je potřeba vědět, co to znamená a co je lepší. Když vím, že jsem rychlá a mám hodně fyzické síly, můžu přes kopce. Když si tolika nevěřím, můžu zvolit cestu okolo kopce. Je to třeba delší, ale pro někoho schůdnější. A v tom je to kouzlo. V podstatě každý může tu trať proběhnout podle svého, musí se pouze účastnit ten kontrol, je to tak? Ano, vůbec není určený, kudy máte postupovat, to si každý volí podle svých chutí a myšlenek a toho, jak se cítí a co uzná za nejvhodnější. A kontroly se musí ale brát v daném pořadí za sebou. My jsme teď vlastně na Zálabí, vy zde připravujete jeden ze závodů, jak vlastně připravuje pořadatel takový závod? Příprava závodu docela zabere hodně času. Je to strašně časová náročnost, dlouhodobá záležitost, protože je potřeba spoustu povolení, takových těch administrativních záležitostí, úřady, vlastníci pozemků. V další řadě se musí připravit mapa, což taky obnáší spoustu času a hodin věnovaných jak v terénu, tak u počítače, aby ta mapa vypadala dobře, aby ten závodník se nestrácel, aby všechno souhlasilo, rozměry, velikosti, vzdálenosti. A jak to děláte, aby se vám závodníci nestratili, aby vám nezmizeli? Předpokládáme, že něco dají dohromady a něco z té mapy najdou a vrátí se. Nestalo se, že by nám někdo nedorazil. Občas se zdrží, ale vždycky všichni dorazili do cíle a docela dobrém času. To vám přeju tady i dnes. Dnes jsme tady, jak jsem říkal, na Zálabí ve Jedomicích. Kolik vlastně účastníků bude mít zhruba dnešní závod? Dneska pořádáme krajský přebor škol v orientačním běhu. Máme přihlášeno kolem 15 škol z celého kraje a celkově asi 170 dětí. Vy vlastně zanedlouho budete tak trošku oslovovat v Roudnici, takže těch aktivit spojených s orientačním během je, dá se říct, několik. Můžete pozvat naše rodničáky, kdo by třeba měl zájem se přijít podívat a seznámit se s tímto sportem? Určitě naší nejbližší plánovanou akcí jsou přátelské štafety, které se budou konat příští sobotu 20. května. Bude to na Hostěraze. Dopoledne plánujeme štafety pro všechny členy oddílu bývalé, současné a všechny přátelé, které orienták zajímá a chtějí něco provozovat. Zveme i všechny lidi, kteří nemuseli běhat orienták a chtějí si ho vyzkoušet, můžou přijít na Hostěraz a zkusit si to. Není potřeba běžet ve štafetě, bude i trať pro jednotlivce a štafety budou rozepsané na rodiny s dětmi nebo dospělé, jsou tam různé kategorie, každý si vybere dle potřeby. Kdo by se chtěl dozvědět vlastně detaily, kde si vlastně najít informace? Informace se najdou na webových stránkách oddílu. E-mail je skob.hrdce@gmail.com.
A ještě bych k těm štafetám chtěla přidat. Dopoledne se sice bude běhat, budou štafety, a odpoledne je domluvený posezení v nedaleké restauraci Střelnice, kde můžou všichni členové nahlédnout do kronik, které už celou dobu poctivě a řádně vede paní Simrová, která je zakladatelka oddílu, a můžou tam zavzpomínat nad fotkami, nad různými výsledky. Takže zveme rovničáky a všechny, kterým je běhání v přírodě blízké. Přesně tak. Tohle je akce v přírodě a další taková mohutnější akce bude následovat hned ve středu 24. května. Je to akce v rámci Světového dne orientačního běhu. V této akce už jsme se zúčastnili v loni, zúčastnilo se na 250 lidí z Roudnice a okolí, za což jsme strašně rádi. Letos pořádáme tuto akci v parku nad zámkem. Máme slíbeno možná ještě i prostranství zámku, ale to ještě v jednání. A tímto zvu všechny občany, protože trať bude velice jednoduchá, není potřeba speciální obutí, oblečení, můžete přijít kdykoliv, budeme v parku od 10 do 6 hodin do večera. Lze projít trať s kočárkem, s malým dětskem, budou dva okruhy, kratší a delší. Lze to využít v rámci vycházky s družinou, mateřský školek, hodiny tělocviku. Budu jedině ráda, když budeme mít účast ještě větší než loni. A tímto zveme každého, kdo půjde kolem, ať se u nás staví a zkusí si orienták, pozná, jak to vypadá, alespoň trošku. Já děkuji za pozvánku, věřím, že dnes dopadne všechno, jak nejlépe bude moci, a že ti domácí přinesou nějaké dobré umístění. Takže ať se nezdaří, ať si nikdo nic neudělá, ať vám počasí drží. Děkuju, budeme se snažit, ale soupeřů je hodně a jsou i někteří dobří, horší, takže uvidíme, kdo nakonec vyhraje. Držíme palce. Díky, naschledanou. Naschledanou, děkuji. Zakladatele roudnických běžců, orientačních běžců tady nemáme, paní Simrovou, ale mám tu jednoho z jejich kolegů. Dobrý den, můžete mi a našim divákům samozřejmě sdělit trošku něco málo o historii vlastně tohoto sportu v Roudnici a o jeho úspěších? Tak původně se tomuto sportu orientačnímu věnovalo pouze pár členů odboru turistiky Spartaku Roudnice nad Labem. Teprve v roce 1977 je v rámci odboru turistiky vytvořil samostatný oddíl orientačního běhu. Ten se později přetransformoval na samostatný oddíl orientačního běhu v rámci Spartaku Roudnice nad Labem. Jinak v roce 1999 došlo k úplnému osamostatnění oddílu orientačního běhu v Roudnici nad Labem. Kolik vlastně máte členů v současné době? V současné době máme stálých členů kolem 60 členů v oddíle. A co se týče věkových charakteristik? Co se týče věkových charakteristik, tak jsou to jak děti, zhruba kolem těch 8-9 let, tak i starší, třeba 80-letý nebo 70-letý členové. Takže v podstatě u vás je to napříč věkem. Napříč věkem. A jak často se účastní závodu vaši závodníci? Naši závodníci celkem se účastní skoro každých závodů. Jednak jsou to oblastní žebříčky, které pořádá jednak Praha, protože to máme jaksi nejblíž. Jasně. Tak i závody takhle, co pořádáme, ty školní závody, ten pohár pro mládež a tak dále, takový. Což dnes vlastně máme krajský přebor škol, je to tak? Krajský přebor škol máme tentokrát. Jak si vlastně vaši závodníci v rámci republiky vedou? No, v rámci republiky máme dvě Bčka, které mají republikovou tu. Jinak je smůla v tom, že většinou ty, kteří jsou dobrý, odcházejí na vysoké školy a běhají pak za vysoké školy. Takže oni vám doslova utečou? Oni nám doslova utečou. Ale zase na druhou stranu, většinou jsou to chytří mladí lidé a zase se k vám vrací. A zase, no teď jsem to chtěl říct, že třeba potom, když už jsou zaměstnáni a mají tady někde zaměstnání, tak se vrátí zpátky a pomáhají tady s pořádáním závodu a se závoděním a tak dále. Tak je to jako s každým sportem, je to taková srdeční záležitost, je to tak? Je to srdeční záležitost a navíc orienták je takový sport, kde je vlastně pro každýho, že není potřeba nějaký výkonnostní sport a podporuje se i prostě ty nejmenší a
tyk prostě, aby si zaběhali po lese. No. Řekl bych, je to takový inteligentní sport, protože člověk musí přemýšlet, používat hlavu, aby měl šanci uspět. No určitě, protože třeba některý umí dobře běhat, ale umí špatně číst mapu. A kdo umí dobře číst mapu, no tak má výhodu, protože jde třeba přesně na kontrolu a nemusí dohledávat. Stane se, už jsem se ptal vlastně vaší kolegyně, stane se, že se někdy někdo někde zatoulá, že se ztratí? Stane se to, že se ztratí diláž, když se to dělá třeba bývaly závody v Prunéřově, kde jsou hustý lesy nebo podobně, tak se to stane, ale tady, co pořádáme my naše závody, se nám to ještě nestalo. To je dobře. Co byste vzkázal těm, kteří třeba dnes, když se dívají na nás, jak si tu spolu povídáme, přemýšlejí o tom, jestli by třeba tento sport nebyl právě pro ně? No, rozhodně bych jim to doporučil, protože já jsem tohleto dělal 38 let. I když poslední dobou už ze zdravotních důvodů nemůžu běhat, tak ale furt pomáhám. A je to zdravý sport, protože je to pohyb po lese. Takže vřele doporučit, zkusit. A buď to, jak se říká, člověka chytne, anebo prostě poběží někam jinam. Vřele doporučit a určitě to každýho chytne, jako to chytlo mě. Já děkuju, mějte se krásně a ať se daří dnes. Děkuju.